Na prvňáč!
Černoce jsou tím, že to s opravou našeho hradu myslíte vážně. To teda myslíme. Jsou tím, že ke mně chováte opravdu velkou náklonost. To teda chováme. A proto učiním kouzlo takového rozsahu, které smím použít jen jednou za sto let. Zvrtelníci! Hrady můj! Víckrát, ať vás tady nevidím! Tak co, sauto vyplodí nebo strašidla? Hele, stopa! Tak to je člověk. Hele, co jsem našla, zavřeno, dějinka zboží. Jo! Leontýnko! Já myslela, že na to nepřijdeš. A na co? No, že obživnu, když mi někdo živý podá kopretinu. Ty jsi živá? Javor. Říká se Jasan. No, nejsi tak studená. Myslím, že máš 37 stejně jako my. Jsi smrtelná! Ale živá! Nezlob se, tatínku, že jsem tě opustila, ale já musela. Budu ti sem každý večer nosit pivo. Den je slunečný, doufám peří.